Čauky mňouky na zdar lidi, vítám vás opět u hry Resident Evil 2, klasika z roku 1998. A už za pár minut nám tady zmizí celá životnost Resident Evil 2, už to zmizí na propadlišti dějin. A vzhledem tomu, že už nám to tady hlásí destrukci, tak musíme rychle mazat do vlaků, zašeli a nějak se vypořádat si monstrem a doufat, že to dopadne dobře. Co to? Ado? How? I've been waiting for you, Leon. Čekal jsem na tebe, Leone, jo, ty nás chci zastřelit, pozor. What are you doing? Co ty děláš? You know what this is about. Ty víš, co to má znamenat. Je to jen konec G-virusu. I don't believe this. Tomu nevěřím. Annette was right. About everything. Jo, Ben měl pravdu, ovšem. That's why I told you to leave without me, but you wouldn't listen. Jo, to je to, proč jsem ti říkal, abys mi pomohla, ty jsi mě neposlouchal. Prej, nech mě, abych tě zastřelila. Huh. Ty ještě tady Ada. Říkám, to tady vůbec té knize nebylo právě. No, dopadí zastřel. Anet? No, hezky. Tady jsi se jak pránu. Ado, nech to být, bože! Ha, mám tě. Nevzdávej se, ale já chci. No. Dítí přihodila? To není spalované, ještě stačila zastřelit a nějak se vyhrávat, ne? Prosím mě, pust. Zdrž hubu. Je příliš pozdě, Leone. Ne. Slyšel jsem ti, že utečeme. Já. Vážně bych chtěla. Uteč, Leone. Uteč ode všeho. S Bohem. No takhle. To je takový... Ty krásu, tohle to bylo dobře zahrán. To fakt jako... No nekoukej tam, destrukce, tik-tak bum. Tyjo, to je úplně zhroucený a drámo prostě, já to v tom úplně cítím jak biják. No, to ještě bude mít grády. Takhle by to bylo dobrý do toho konce, ne? Tak jak si člověk myslí, že všechno bude ve videu, ale my nemusíme hnout ani prstem. Nepá, pak tam bude takový ten odpočet, takový 4 minuty asi. A bude muset zmizet, co to bude. Jo. A ty pistole, jenom jsme si to prohlídli. No běž, zachraň se. Jo, zase tohle je tady, nám to zase hlásí. Já vím, destrukce, ale... Kdyby tam ještě nebylo aspoň tohle co do západní areje. Areálu asi takhle. Dolů šupem. Ty já nevím, jestli je možno to nestihnout, radši bych to nepokoušel, nečekal do poslední sekundy. Dveře, nemůžete se otevírat rychleji. A. Chtěl jsem si ještě nějak naštělovat kameru, ale to teďko nemůžu řešit. Tyhle asi neonáboje to vypadalo teďko. Jak to člověka právě ještě znervozuje, to jak to prostě. A pak zbývá 10 sekund. Do výbuchu a pak 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a pak do výbuchu zbývá 0 sekund. A pak BOOM, haha. A důkazy už to zahladí samo, takže o to se srat nemusíme. Shaft Type L. Hangár? Ježiš, tady už... Nevím, tady jsem nebyla. Cože, tady ještě krabice. Nevím, jestli je na to často zrovna teďko dělat. Tady jsou scéně jenom ty uzdravovací, ty budeme nejspíš teďko právě potřebovat.
Co nad tím tak dumáš, že tě to všechno jenom na to samý. A zatím jako ještě mám nějak tak čas, dokud tam není ten odpočet. Že si to ještě můžu nějak sesumírovat a před tím finálním bojem nějak se ujistit, jaký věci budu potřebovat. No, to zase letím zpátky. Právě proběhl poslední sesumírování a teď už to jenom nějak dokopat. Je to na středu? Ježiši, neřeš to. To je krav nebo světlo? No to víš, že světlo. Je tam zase prd. Ho, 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 ho. A jej, no jo. Odpočet 5 minut začíná. A teď už se to zavřelo, takže teďko právě nemůžeme zpátky. Proto jsem ještě běžel do té krabice, protože bych tam nevěžel a neměl bych to ozdravovat. Tak zase nevím, jak dlouho bych tady vydržel. Fakt nevím. A to, že jsem právě nějak uměl přivolat vlak, chci to tady zaktivovat. Najít Claire se Shelley. Zabít nějakou tu mrchu a vypadnout 20. Haha. To se to rozpadá, nebo sem něco padá? To sem něco padá. Co to bylo? Oh, taková ta opera prostě. Jo, když chcete udělat dránu, stačí použít operu. Jenom oh, tohle přesně, no. Tak pojď ty hyeno. Co to zase z toho leze? To bylo neví, co by si to vymyslelo. Ten co je něco jiného, než byl ten vorel, ten co je nějaká žába nebo co. No to má ale 6, takže je to takový pavoukovec nejspíš. Nejspíš je to něco dohromady všechno možný. No a teď tady mám ještě tuhle věc, co tady přeskakuje. A čas právě neúprosně běží, čas je neúprosný. A on to tady skáče jako jak medvěd vlastně. Pomoc, pomoc. Hej, ty, až si co chceš, zač. No, kaunčen, dobrý taky. Hele, vyber si, buď vyletíme do vzduchu oba, nebo jenom ty. No, to tak hodně to nebude. Říkám, tady je vždycky základní věc, že člověk musí běhat v nějakém okruhu a prostě ho mít od sebe vždycky nějak daleko a ne upředu. A člověk právě musí být rychlej, protože jinak by se mohl otáčet. Ten jinak by mohl být po něm hned v první vteřině. A právě to bude takový menší problém u Nemesis. Tak super, otevřelo se to a běžíme dál. A to ještě není všechno, ještě furt. To nás bude nahánět furt, takže my tu Nemesis jednou zabijeme a pak se to má objeví zase. Takže my si vlastně budeme muset jenom zbavit a ne, že ji zabijeme úplně. Jeden. Váš autobus se blíží právě na zastávku. No, ty tady asi hledám ty dvě bochechule. Dopa nám to jede, že by Claire se Shelley? Leone? Jasně, už jsme tady. Jo, tyjo, to úplně ten výraz, jak si oddychla, jak jí spad kámen ze srdce. No tak zastav, ať můžu nastoupit. Stůj, to je jako, počkej, ty už tě nesu. Zou, a pak, ale já mě mám rodinu. No, to je ta Shelley. No, tak tady přece jenom je. To je jako konec, nebudu bojovat. Jsi v pořádku, jasně. Jsem v pohodě. Ježišmarja, jak mám mluvit, takový mluvím jsem. Jo, jsem v pohodě. Já jsem jenom holčička, který se vlastně nic vůbec nestalo. Co to bylo? Prej, máš pravdu, tohle je teprve konec. To je začátek, že tohle není konec. Zdá se, že jsme to přežili. A tím pádem si už to jenom můžeme vychutnat. S Bohem, Ado, ale prosím tě,
No to Murcha, co tě zatáhla do toho? Prej, pak tě zahákuje nějaká ženská. Prej, tak já jsem nějaká ženská, co tě zahákovala. No, hezky, fakt. Wow. Tak, tím pádem jsme úspěšně dokončili druhý díl. Takže... s Bohem Resident Evil 2 a ahoj Resident Evil Nemesis. Ale ještě se budeme muset vydat do útahu, do zkušebního zařízení Umbrella. Už jsem krapeň nějak tak nakousla gej. Jaký gej? Co jsem to řekla? Děj čtvrtý knihy, proč jsem řekla gej? Já nevím, já jsem nikdy nic nečetla, to byl nějaký kick, zkrátka se to stalo. Zase. Čekala jsem, až ten den přijde. Nemesis, a pak od Veronika, konečně. Zase, měl bych to zase na nějakou dobu nechat být. Pořád Melvo kódu Veronika. Jo, a pak pro změnu, až na to dojde, tak potom zase mlejt nebudu. Já říkám, to je taková hudba úžasu úplně. Zase. Dal jsem to. A já toho boss fighta čekám úplně jinde, v nějakém jiném momentu, úplně na jiném místě. No. Není co dodat, takže nazdar. Ha, speciální poděkování. Speciální poděkování spíš mě, že jsem to vůbec dokopala. Do konce. Takže nazdar a uvidíme se zase příště.